Dnes vám ukážu, jak si připravit závitek z květové špičky s křenovou omáčkou a zastřeným vejcem. Jako první si připravíme to maso. To maso budeme servírovat trošičku netradičně ve formě takových závitků. Bude to vzdáleně, ale opravdu hodně vzdáleně připomínat španělské ptáčky. Mám tady ty kusy té květové špičky. Každý ten plátek naříznu do takzvaného motýlka, neboli ho rozpulím, ale neprokrojím tak, aby se mi rozpadl. Ten plátek takhle překryju folií a naklepu ho. Díky té folii se mi to maso nelepí na tu paličku. Každý ten plátek posolím a opepřím. Na každý plátek masa dám mrkev, celer a kousek anglické slaniny. Jednoduše takhle uzavřu a zamotám. Tady ty hotové závitky svážu kuchyňským provázkem. Relativně jednoduše na začátku udělám uzel a potom obtočím to maso dokola. Ideálně tam i zpátky, na podruhé už nemusím tak často, spíš abych to zpevnil. Takto připravené závitky vložím tady do té várky. Je to várka z divokého koření, kořenové zeleniny, pórku, v podstatě takový základ na vývar. A tady ty připravené rolky, v nich uvaříme do měka. Trvá to samozřejmě podle velikosti a také podle kvality masa, ale tu my máme určitě dobrou, zhruba 3/4 hodiny až celou hodinu. Potom vyzkoušíme, jestli ty závitky už jsou dostatečně měkké. Maso je měkké, já teď ty hotové závitky vyndám ven, opatrně, aby se nám nerozpadly. Je dobré ten provázek sendavat až poté, co to maso trošku vychladne. Ono líp drží dohromady a snížíte tím riziko, že by se vám ty závitky rozpadly. Mezitím si připravíme základ na křenovou omáčku. Na přípravu té omáčky použijeme samozřejmě tady ten skvělý silný vývar, takže si v hrnci rozehřejeme máslo. Do rozehřátého másla přidáme mouku, zamícháme a získáme tím světlou jížku. Křenová omáčka je samozřejmě světlá omáčka, proto připravujeme světlou jížku. Necháme jenom krátce prorestovat. Já už vypínám, protože ten hrnec má dostatek zbytkového tepla na to, aby se mi ta jížka dodělala. A abych získal hezkou krémovou omáčku bez hrudek, abych ji potom nemusel nějak pasírovat, je dobré, když budu mít vychladlou jížku a vroucí vývar. Proto si tady ten vývar pořád ještě vařím a z té várky, z toho hrnce ho vycedím přímo do té jížky. Mezitím ten čas, co ta jížka bude trochu chladnout, můžu věnovat tomu, že rozbalím ty závitky. Opatrně rozkrojím tu ten provázek a jednoduše rozbalím. Ty závitky, které teď nejsou úplně horké, tak si později zase ohřeju v té omáčce. Jížka nám vychladla, můžeme přistoupit k přípravě té omáčky. Já tady mám ten vroucí vývar, nachystám si cedník, naběračku, metličku a jak už jsem říkal předtím, na začátku přileju k té jížce trochu toho vroucího vývaru. Hned dobře rozmíchám, aby mi ta omáčka zhoustla. A díky tomu, že na začátku bude hustá, se mi podaří rozmíchat všechny žmolky, které by tam eventuálně vznikly. Omáčku můžu hned na začátku osolit a přidám zbylou část toho vývaru. Jako každou omáčku, kterou zahušťujeme moukou, tak i tuto křenovou musíme nechat minimálně 15 až 20 minut provářet. A zatímco se nám omáčka bude provářet, já si tady udělám trochu místo. Můžeme přistoupit k přípravě zastřeného neboli poširovaného vejce. Ocet, který přidáme do té vroucí vody. A potřebujeme buď takovouhle pinzetu, anebo dvouzubou vidličku. Vajíčko vyklepneme přímo do té vroucí várky. A v ten okamžik i stáhneme ten plamen, aby se ta várka moc nevařila. Vajíčko necháme krátce zatáhnout. Potom ho za pomoci té pinzety takhle otočíme, aby se nám ten bílek hezky otočil okolo toho žloutku. Doba přípravy těch zastřených vajec je úplně stejná, jako když vaříme klasické vajíčko ve skořápce, neboli pokud chceme mít hodně tekuté, necháme ho tam zhruba 3 minuty, pokud chceme mít trošku víc vařené, necháme ho tam třeba 5 minut.
ale asi bych nedoporučoval vařit zastřené vejce takzvaně natvrdo, to už si ho můžeme uvařit v té skořápce. Tady spíš jde o to, že máme vajíčko bez skořápky vařené na hniličku. Vyndáváme vajíčka. Já si je zatím takhle vyndám do misky. Tady můžete vidět ten tvar těch vajíček. Já myslím, že dopadly docela dobře. Abychom z té základní omáčky, kterou tady teď máme, což je v podstatě taková veluté, neboli jížka s vývarem, přidáme tady tu křenovou pastu se smetanou. Dobře rozmícháme. Pokud se vám omáčka bude zdát málo krémová, můžeme přidat ještě i smetanu. A jak už jsem říkal předtím, do té hotové omáčky dáme prohřát ty masové závitky. Před podáváním vyndáme ty závitky ven, abychom je mohli nakrájet. Jako přílohu tentokrát zvolíme dobrý, poctivý šťouchan brambor s jarní cibulkou. Dále samozřejmě naše závitky z květové špičky opatrně nakrájíme. Tady nahoru umístíme to zastřené vejce a přelijeme omáčkou. A máme hotovo. Dneska jsme si uvařili českou klasiku. Já doufám, že křenová omáčka je vaše oblíbená, stejně jako moje. Děkuji vám za pozornost a těším se na další setkání opět při vaření.